Přátelé, já vás zdravím. Právě se prodlužuje utkání Chorvatsko-Španělsko. Jo, jedná se o finále Liga národů, finále. A já jsem tentokrát řekl, že nebudu prostě tu Fortunu nějak moc ždímat, jo. Protože já už jsem za poslední dobu, mě už je to až blbý, co jsem od nich vyinkasoval peněz na výhrách. Jo, tak i když jsem si byl, téměř se dá říct, já mám vždycky jakový tušení a vychází mi to strašně, jo. I když jsem si byl na 1000000% jistý, že základní hrací doba skončí remízou, jo, tak jsem prostě nedával teďka milionový sázky, ale dal jsem tam jenom 150 korun. Jo, takže moje výhra činí 510 korun. Takže aspoň vidíte, jak já jsem dobrák, jo. Já mohl bych pořád, jo, hrabat ty miliony, ale já jsem takovej hodný. Já zase jako nechci úplně, aby mi ta Fortuna zkrachovala, jo, kvůli mojí hamižnosti. Protože mně už ani tak nejde o ty prachy, ale spíš o ten pocit, že si můžu u té Fortuny vsadit, můžu si zahrát, jo. A teď si vemte, že když bych jim tam furt dával ty velký sázky a kasíroval potom ty velký výhry, jo, tak co se stane za chvíli? No ta Fortuna vyhlásí bankrot, jo. No, to já nechci. Že jo, holky. Že chceme radši hrát, než aby Fortuna skončila. Jo, my jsme hrozně hraví myšky. My si rádi hrajeme. Tak jo, holky. Tak jsme udělali dobrý skutek. Bude se nám dobře usínat a vůbec vlastně v téhle době nevím, jak ten fotbal dopadne. Jo, ale prostě teď se prodlužuje, ale základní hrací doba 0-0. Já už mám svoje jistý. Tak se mějte krásně a čau.